Dobré odpoledne, dobré odpoledne, vážení přátelé, je pátek 7. 7. října 7. 7. 2022. Vítejte u show My jsme západ. A dneska odpoledne se budeme bavit zase o financích, budeme se bavit o ekonomice, budeme se bavit možná i o nějaké ekonomii, ačkoliv na teorii tady moc nejsme. A ahoj, ahoj, zdravím vás všechny v chatu, podívejte se, už se zase malinkatý. Mně přijde, že se to přenastavuje Windows, jak se tomu zachce. Zdravím Jana Porta, zdravím Františka Ryse, Tomáše Štěpánka, Jana Žohu, Jakuba Gavrše, Číkyho legendu, Helenu Novotnou, zdravím vás, zdravím vás přátelé. Chci vám říct, zase trošku youtuberský obrečení, jenom vteřinka, že jsem si zase udělal nerozvážlivou věc a včera jsem se podíval na monetizaci kanálu. Z posledních sedmi streamů byly pouze dva monetizovány, na zbytku se nepřehrávají reklamy. A chci to jenom zdůraznit, protože uh, vaše členství a vaše patronáty dávají smysl, protože uh, YouTube reklama už není, <coughs> už pro mě bohužel není, není adekvátní příjem. Uh, a vaše YouTube Premium, pokud koukáte na YouTube a máte Premium, tak uh, se pořád započítává. To chci jenom říct, abyste věděli. Takže děkuji všem, kdo jste členy a patrony tohoto kanálu, protože doslova díky vám <laughs> už to můžu dělat. A já samozřejmě trošku zkusím zvolnit přece jenom ty poslední témata. Hodně se nadávalo, hodně se řešily váleční zločiny, řešily se hnusy na Ukrajině, ale samozřejmě jsou demonetizovaný i finanční streamy, takže bohužel je to nahlašovaný hodně ten obsah až moc. Takže Bohužel, jo. jinak jako problém kanál nemá, v podstatě nikdy. nikdy ne, já nemám žádný strike, nikdy jsem ho neměl. Několikrát jsem měl porušení autorských práv, který stačilo vystřihnout. Um, takže o to, v tomhle tom problém není, o kanál se nebojím, ale co se týče monetizace jako reklam, tak uh, ten obsah, pokud chceme mluvit bez obalu a pokud chceme řešit témata a, a vidět ty obrazové materiály, tak bohužel. A to jako YouTube reklamám korporátním nenahrává. Samozřejmě, kdo by chtěl vidět reklamu na dětské mídlo Procter and Gamble, když uh, uh, překrývá váleční zločiny v Buči, že Jo, jo to je to je prostě necenzurovaný obsah a nemůže být na korporátem financovaných platformách jako úspěšný. Takže děkuji, že mě tady tou formou podporujete, protože jsem, jsem to vlastně tak jako čeknul spíš z nudy a rozesmálo mě to. Jo? Určitě se to zlepší, když zase uberu na jazyku nebo na, na explicitním materiálu. Tak. Takže. Takže tak, to jsem chtěl, abyste věděli. Tak, teď dáme si trošku kontext toho, co nás dneska čeká. Dneska je velmi důležitý den pro finanční trhy a hnedka tím začneme. Já vám k tomu dám hlavní kontext. hlavní kontext je tady tento. Ve 14.30 za 30 minut, za necelých za 25 minut budou zveřejněna americká, americká data z pracovního trhu. Bude zveřejněno, o kolik se lidi meziměsíčně přilepšili, v hodinovém výdělku. Bude zveřejněno, jaká je nezaměstnanost v USA v procentuálním pojetí a bude zveřejněno, kolik lidí mimo farmy, mimo zemědělství bylo nově zaměstnáno. Tak, teď trošku kontextu, co se děje a co trochu očekává. Už vy, co sem chodíte pravidelně, moc dobře víte, jak v jakém stavu teď ten trh je. Ten trh je stojí proti Fedu. Fed ho chce poslat dolů. Fed chce zvýšit nezaměstnanost. Fed chce, aby se přestala, přestalo přidávat na výplatních páskách, čímž Fed účinně ukončí inflaci. Dělá to tak, dělá to tím, že zdražuje peníze, čímž stěžuje podnikání v tom, tom přehřátém trhu. To je protiinflační politika. Samozřejmě, ale lidé zvyklí na to, že se. Na peníze dávají zadarmo a za darmo a na to, že akcie jsou levný výdělek, že stačí kupovat a držet akcie k tomu, abyste se stali finančně nezávislými bohatýry a nejenom akcie, ale i kryptoměny a, a, a další nesmysly, a, tak tady ten svět, že v nějaký iluzi, že hudba nepřestala hrát a neustále hledá důvody, neustále hledá důvody pro to, aby FED otočil a aby FED přestal utahovat. A tak, jakýkoliv kus ekonomických, nebo makroekonomických údajů, statistických údajů, který přinese tuto naději, že FED už splnil, co měl, splnil, co udělal a začne otáčet, protože přijde nějaká jemná recese, něco takového. Kdykoliv přijdou data, které jsou makroekonomicky nevýhodný pro Ameriku všichni lidi začnou doufat, že FED začne ekonomiku podporovat tiskem nových peněz. To je v podstatě to, co, chce, to, co chcete slyšet. Takže pokud se dneska zvýší nezaměstnanost v Americe, i kdyby, já si myslím, že o pár desetinek, o jednu desetinku, o, o dvě desetinky, pokud se zvýší nezaměstnanost ze 3,7% třeba na 4%, tak trhy vylítnou nahoru, že jste to neviděli. Bude to, bude to hloupý růst nahoru, bude to, bude to zbytečný růst nahoru, protože ta cesta dolů je jako vydlážděná úplně jasně. Ale bude to něco, co dá zase jako několika stům tisíců participantů toho trhu naději, že FED přestane utahovat přestane zvyšovat úrokové sazby, že FED uh, za, začne mluvit o, o snižování úrokových sazeb a tak dále. Zdůraznuju, že americký FED a jeho představitelé každý den v tomto týdnu, každý den minulý týden, všechny tyhle pohádky zcela odmítali a odmítají. Nemají v plánu se vůbec bavit o snižování úrokových sazeb, nemají v plánu se ani bavit o tom, jako jaký je výhled, mají v plánu úrokový sazby zvyšovat, protože inflace je prostě brutální a vysoká. Každopádně to, co říká Fed, je těm lidem uzadnice, oni jsou v otevřený válce s Fedem. Chtějí, chtějí jen a pouze chtějí jen a pouze uh, vidět stonks jít nahoru, to je to celý. Jo? A hledají jakýkoliv indikátor, jakýkoliv náznak čehokoliv, že uh, FED uvolní novou politiku. Ignorují při tom, že jsme na začátku recese, pravděpodobně velmi vážné recese, úplně to, co se úplně ignoruje. Všechny oči jsou jenom směrem k FEDu. A tenhle je ta pastor, bych vám chtěl říct. I kdyby ten FED z nějakého důvodu otočil a začal zvolňovat nebo přestal zvyšovat, pořád jste v recesi a těm firmám se nebude dařit víc. Ale, ale to nechme, to, nechme jako, to už je další stupínek dál. Takže co, chceme, co, co chce trh vidět? Trh chce vidět zhoršení nezaměstnanosti na 4%. Trh chce vidět méně zaměstnaných lidí. A bavíme se o tom, pokud by pokud očekávání jsou, že, vzniklo, že bylo zaměstnáno 250 tisíc lidí, jo, to jsou očekávání trhu. Viděl jsem očekávání od 250 tisíc do 240 tisíc. Pokud by bylo zaměstnáno třeba 300 tisíc lidí nově, získalo práci, znamená to, že pracovní trh je stále brutálně přeřád. To znamená, další jedna z těch prerekvizit, kterou Jerome Powell řekl, že chce, aby mohl uvolňovat monetární politiku, nebo přestat hajkovat, nebo přestat bojovat s, s inflací, uh, pořád není splněna. Takže i když uvidí, pokud uvidíme, že bylo víc lidí zaměstnáno, než, než kolik se odhadovalo, tak trhy jdou prostě do hajzlu, ale úplně. Uh, pokud bude zaměstnáno třeba jenom 100 000 lidí místo čtvrt milionu, tak si to trh vyloží, jakože recese je tady. Fed už si nemůže dovolit dál utahovat, protože už je tady recese, už se zvyšuje nezaměstnanost, firmy propouštějí. A o, už bude jenom krásně. Jo? Ty býčí scénáře toho makroekonomického vývoje jsou směšný. Jsou směšný. Je to, je to tonoucí se stébla chytá, ale tak to natrhuje. Vždycky je tady ta býčí stránka, vždycky je tady ta medvědí stránka. A já zastávám jednoznačně tu medvědí. Já, to je snad jasný. Robert Adam poslal stovku. Děkuji moc Roberte. Super Raketák 19 korun Díky Super a mat a pat posílá stovku uh, s, nějakým, s nějakou animací supermana ve tvaru hrušky. A uh, super posílá game over. Tak. Takže to, abyste věděli, to se dneska dozvíme. Trhy jsou zatím stabilní. Myslím si, že jsou lehce, lehce, lehce dole. Nic extra, když se podívám. Uh, na, na, Finance, ja Yahoo, tak. Pojďme, dneska se to jmenuje Gamble Aleše Michla. Tohle to byl takový jako předzvěst toho, co budeme řešit za 25 minut nebo za 20 minut. Teď k tomu Alešovi Michlovi. Moji kritiku Aleše Michla, nebo tedy konkrétně celý Český národní banky znáte. pravděpodobně je tady kvůli to, jsem tak kritický k Alešovi Michlovi z jednoho jediného důvodu. Když za mnou byl a dávali jsme kafe, tak mi slíbil, řekl mi, že mi přijde od něj podepsaná knížka Je a holubice. Říkám to správně, ten název? Ta knížka nikdy nedorazila a já jsem od té doby uražený a od té doby jsem se rozhodl, že ho budu kritizovat, dokud si tu knížku nevydindám. Takže Aleši Michlé, uh, guvernér České národní banky, pošli mi knížku a umlčíš youtubera. Jo? To je jenom... <laughs> to jenom byste věděli. Když mi někdo slíbí knížku podepsanou, tak chci podepsanou knížku. Mám už takovou sbírku. Bohužel půlka z toho jsou předvolební šity. <laughs> tak jo, pojďme si přečíst. Dneska vyšly Meeting Minutes, což jsou jako zkrácené zápisky z posledního zasedání České národní banky. Chci, aby jsme si přečetli přesně, co si Česká národní banka myslí a jednotliví její členové. Záznam z jednání bankovní rady ČNB 29. září 2022. Přítomní Michal Mora, Zamrazilová, Dědek, Holub, Fright a Kubelková. Jednání bankovní rady bylo zahájeno prezentací šesté situační zprávy přinášející vyhodnocení informací získaných od zpracování letní prognózy. S ní byla konzistentní nejprve přibližná stabilita tržních úrokových sazeb následována jejich postupným poklesem v příštím roce. Jo? Rovnou vám říkám, tohle je, tohle je velký gamble. Já, ne, musím to přečíst a pak, pak k tomu dodávám kont kontext. Jo? jo? ale je tady, je už, tady, už tady ta věta. Následována s jejich postupným poklesem v příštím roce. Ve světle nových skutečností převažoval názor, že rizika a nejistoty letní prognózy jsou výrazné a jdoucí oběma směry. Členové bankovní rady konstatovali, že česká ekonomika se nachází v období mimořádné nejistoty. Dle dětka a kubelkové nutí k současná obrovská míra nejistoty k pečlivému vyhodnocování každodenních informací a předstihových indikátorů. Podle jejich mínění nově příchozí data hovoří ve prospěch politiky stabilních sazeb. Členové bankovní rady opakovaně uváděli, že péče o cenovou stabilitu je hlavním úkolem centrální banky. Nevím, proč to pořád uvádějí. A Michl zdůraznil, Alež Michl zdůraznil, že je potřeba neustále vysvětlovat veřejnosti odhodlání České národní banky pokračovat v boji proti inflaci, dokud nebude plně pod kontrolou, tedy stabilizována na dvouprocentním cíli. To znamená, že úrokové sazby zůstanou po určitou dobu vyšší, než byly v předchozích deseti letech. Mezi členy bankovní rady převažovala schoda, že inflace se patrněji nachází blízko vrcholu. Další jako hot take, jo, na to pozor. K jejímu poklesu přispěje blížící se globální recese a rovněž polevující napětí v globálních výrobních a dodavatelských řetězcích. Směrem proinflačním, respektive ve směru potřeby, ve směru potřeby zvýšit domácí úrokové sazby, však dle holuba a mory vyznívají mimo jiné výhledy zahraničních výrobních cen a zpřísňování měnové politiky zahraničních centrálních bank. Snižující se úrokový diferenciál přitom může krátkodobě přinést tlak na oslabování kurzu koruny, a proto je žádoucí zvýšení úrokových sazeb. Podle uvedených dvou členů by se tím navíc ukončily spekulace trhů o neochotě bankovní rady v novém složení používat úrokové sazby jako měnově politický nástroj. Oba navrhli, že jsou v zájmu dosažení schody připraveni podpořit zvýšení sazeb i v menším rozsahu, než preferují oni osobně. Předpokládám, že jejich preferace by byla buď to procento nebo 2%, ale byli by ochotní se dohodnout třeba i na žádná 75%. Tak. Ostatní členové bankovní rady považovali nastavení úrokových sazeb za adekvátní současné situaci. Předchozí razantní zvýšení úrokových sazeb skrotilo růst množství peněz v oběhu a omezilo zájem o nové úvěry. Také se daří tlumit dynamiku cen nemovitostí. Podle Zamrazilové je pravděpodobné, že sazby zůstanou zvýšené po delší dobu. Nelze je snižovat, dokud nebude inflace jasně mířit k cíli. Freit zmínil, že ex ante reálné sazby se při zohlednění inflačních očekávání finančních trhů dají považovat za kladné. Jo? Reální úrokový sazby máme samozřejmě jako extrémně nízký, ale pokud zohledníme inflační očekávání, což je za mě prostě nástroj ďábla, tak, maj... tak jsou prý reálná. A tady se dostaneme k jádru pudla, jo? za chvilku, za chvilku, za chvilku. V posledních týdnech navíc citelně vzrostly dlouhodobé výnosy, což představuje významné zpřísnění finančních podmínek. V posledních týdnech citelně vzrostly dlouhodobé výnosy zpřísnění finančních podmínek. Nevylučoval však, že v prostředí avizovaného zpřísňování zahraničních měnových politik a při případných tlacích na korunu bude potřeba úrokové sazby zvýšit. S ohledem na globálně recesní situaci a náznaky finančních poruch v řadě zemí to považuje za krajní možnost. Mora a Hlub řekli, že koordinace fiskální a měnové politiky by byla žádoucí a celospolečensky prospěšná, nicméně politická realita jasně tlačí na dodatečné veřejné výdaje a fiskální politika bude v letošním i příštím roce více expanzivní, než se dosud předpokládalo. Podepisují v plné v rozsahu. Já vám k tomu dám dodatečný komentář, nebojte. Podle MORI je tomuto vývoji třeba čelit s přísněním měnové politiky. Ano, souhlasím. No, pardon. Za jedno z proinflačních rizik byl označen rychlejší růst fundamentálních mest v tržních odvětvích oproti prognóze na jaře letošního roku. Ano. V kombinaci s nově, s nově přislíbeným zvýšením platů ve státní sféře plošně o 10% a požadavky odborů na výrazné zvýšení minimální mzdy, to Tomáš Holub to, to, teď nevím, jestli to Tomáš, považuje za jasné známky, že dochází k sekundárním dopadům vysoké inflace do mzdového vývoje s rizikem vzniku mzdově cenové spirály apeloval, že Česká národní banka by měla vyslat jasný signál odhodlenosti proti ní bojovat. Kubelková riziko mzdově inflační spirály nevnímá tak silně. Oh boy. Neboť požadavky odborů ohledně navýšení minimální mzdy nebyly v minulosti nikdy uspokojeny v plné míře. Což platí i pro požadavky na růst platů ve veřejném sektoru. Podle Michla jsou umírněné požadavky ve mznových vyjednáváních důležité. Jakékoliv nové informace signalizující případná rizika pro poptávkovou inflaci budou pečlivě vyhodnocovány. Pokud by se uvedené riziko naplňovalo, pak budou zpřísněny měnové podmínky. Pro Zamrazelovou je toto riziko stále relevantní. Dědek je přesvědčen. Že výrazný pokles reálných mest a tvrdé dopady energetické krize na podniky i domácnosti nevytváří prostor pro roztáčení mzdově cenové spirály? No. Část debaty byla věnována ukotvenosti inflačních očekávání. Zamrazilová uvedla, že jejich neukotvenost by se projevovala zvýšenou poptávkou domácností po zboží, u kterého spotřebitelé čekají zdražování, k čemuž však nedochází. Naopak domácnosti pocitují obavy ze zhoršené finanční situace a propouštění což omezuje jejich ochotu utrácet. Také Kubelková nepozoruje, že by lidé masivně investovali do bezpečných aktiv, která jsou obvykle vnímána jako ochrana před inflací. Podle Mori se v prostředí velmi vysoké inflace nad dvouprocentním cílem ekonomika nachází již více než rok, což má vliv na kredibilitu centrální banky, respektive na inflační očekávání. Měnová politika by proto měla ukotvovat inflační očekávání, neboli jasně sdělovat veřejnosti, že Česká národní banka je připravena udělat cokoliv, aby se inflace rychle vrátila k cíli. Bankovní rada dále diskutovala o některých protiinflačních rizicích. Vedle vzrůstající pravděpodobnosti recese zahraničí byla zmiňována opatření, která omezí růst cen energií na domácí či evropské úrovni a výraznější než prognozovaný útlum domácí spotřebitelské a investiční poptávky. Bankovní rada České národní banky na závěr svého jednání ponechala úrokové sazby na stávající úrovni, dvoutýdenní repost na 7%. Pro toto rozhodnutí hlasovalo pět členů Michal Zamrazilová, Dědek, Freit, Karina Kubelková. Karina Jo, a, a, Kubelková. Dva členové, Mora a Holub, hlasovali pro zvýšení slazeb o, o tři čtvrtě procentního bodu. Česká národní banka bude i nadále bránit nadměrným výkyvům kurzu koruny. Tak, teď to je takový jako dokonalý shrnutí toho, co tady probíráme už několik měsíců. Všechno to tady je najednou popsané. Všechny ty rizika a tak dále. A já bych to s vámi rád prošel, protože ve skutečnosti, co Česká národní banka právě teď dělá, je v podstatě obční, jako zvláštním způsobem, jakási sázka na to, že se sesype globální ekonomika. To je celý, co se tady děje, nic jiného. V podstatě můj jako investiční bear case je v politice České národní banky. Protože samozřejmě, protože ten argument, jestli jste si správně zapamatovali, ten argument, že máme reální úrokový sazby, pokud započteme inflační očekávání, to je argument, že buď to věříme tomu, že z ničeho nic se z pohádkově sníží inflace, a ta, ta spirála se zastaví z ničeho nic. Nebo že přijde globální recese nebo deprese, která zajistí deflaci. Jo? To je to, co dělá globální recese, no, a nebo deprese. Ta zničí inflaci, protože zničí, zničí vaši zaměstnanost. Podniky mají plný sklady, nevědí, komu to prodat. Je to, je to destrukce poptávky. Aha. Já jsem ochotný na tohle vsadit 5% portfolia. Nejsem na to ochotný vsadit českou korunu. To je podle mě jako zásadní rozdíl o, v tom vnímání rizika mezi mnou a Českou národní bankou. A to, co ta Rada České národní banky prostě dělá, je gamble na to, že inflace zmizí má vnudím konzelního proutku. 31.12.2022 bouchnete šampáňo a inflace je puf, pryč. Jo? Všechny ty náklady, které vzrostly Němcům o 50% do dneška za letošní rok, Italům o 50% do dneška, Češi mají PPI, nevím, teď mi někdo vygooglete, kolik je Český uh, Producer Price Index, tak tyhle ty náklady už nebudou propsány do cen příští rok. To je argument České národní banky. Jediný způsob, jak se můžou ty vstupní náklady nepropsat do, do cen příští rok, je, že to nebude mít kdo kupovat a firmy to budou zkoušet prodat za, za výrobní ceny což je recese, deprese. To je brutální, nemilosrdný ekonomický stav, ve kterém jsme. A já osobně, zopakuju, jako já jako samostatný jako investor se svými jako pár korunama jsem ochotný třeba na to vsadit a, a, zkusit na tom vydělat. Nejsem asi ale jistý, jestli je OK na to vsadit národní měnu. Protože holy shit. Ne, to jsme nesmím říkat na si slova, protože ten anglický filtr jazyka to samozřejmě rozpozná to. Pardon. Pojďme, já jsem si tady měl dělat, pod... já jsem si to měl potrhat. A Mezi členy bankovní rady převažovala schoda, že inflace se patrně již nachází blízko vrcholu. A teď, jo? jakým způsobem to můžou říct, jo? já vám řeknu proč, protože tady uh, paní Zamrazilová argumentovala, že. Neukotvenost očekávání by se... Darala. Domácnosti pocitují obavy ze zhoršené finanční situace a propouštění, což omezuje jejich ochotu utrácet. Také Kubelková nepozoruje, že by lidé masivně investovali do bezpečných aktiv, která jsou obvykle vnímána jako ochrana před inflací. Podle Mory se v prostředí velmi vysoké inflace nacházíme více než rok. Bla, bla, bla. Tak. Tady padnul ten argument, že jako energie nás okrádají dostatečně okupní sílu, takže se nemůžou, takže, takže agregátní poptávka je jako usměrněná sama o sobě. To ale není absolutně pravda, protože máme tady prostě dotovanou elektřinu pro všechny, dokonce bez omezení jako, jako spotřeby prostě. To je naprostý nesmysl. Jednoduše je to naprostý nesmysl. My jsme, my jsme nedovolili trhu, aby nám vzal tu tržní, tržní sílu, aby nás nechal jako zkrachovat, aby, aby, nás nechal prostě opustit nemovitosti, které nejsme schopni vytápět a tak dále. Všechno se to přepůjčuje a přetiskne. Všechno se to zasanuje státem. Takže fiskální politika je v totální průrvě. Absolutní. Prostě takový ten laser, laser co vypustí hvězda smrti, tak, tak přímo na Českou republiku, na Českou korunu, na Českou, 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 Českou národní banku a takhle se tam lejou ty koruny. Naše, naše spotřeba tím nebude jako moc ovlivněná, jako rozhodně ne, tak, jak by měla. Takže lidem zůstane kupní síla na to, aby si koupili produkty o 50% dražší příští rok. Tak to je. Tak to je. Jo. Ta, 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 měna se neuvěřitelným způsobem znehodnocuje. A ve chvíli, kdy za pár týdnů, možná za dva měsíce nejpozději, kdy skončí ta, ta pohádka o tom, že příští rok inflace prostě nebude, když Vidíme, že fiskální politika jasně říká, my, tady vláda Petra Fialy, nikoho nenecháme padnout, my vám dáme bůra na školní pomůcky od 6 korun za kilovatů, vejš vám to všechno zasanujeme a zaplatíme. Tak tak tohle je samozřejmě zcela učebnicová hyperinflační spirála. A samozřejmě ty lidi, když teda zjistí, že nemusí šetřit, jo, všichni se bojí toho nárazu těch energií, jo? tak ušetříme, budeme zasínat, mín topit, snížíme teplotu a tak dále. Hodně lidí to bude muset udělat. Já to neříkám, jo? Já neříkám, že, že, ten dopad bude nula. Každopádně nebude dostatečný na to, aby se nemohli propsat inflační tlaky z 2022 do cen 2023. Jo? Už by jsme tu měli recesi, už by jsme tu měli velký ekonomický útlum, už by jsme tu měli rostoucí nezaměstnanost, ale máme prostě částečný socialismus. Jo? Ty ztráty si rozložíme a znehodnotíme si měnu dál. Takže jakmile opustíme myšlenku nízkých inflačních očekávání, jo? což bude někdy za měsíc, za dva, a začneme se bavit o tom, že příští rok ta inflace poletí, jako když, bude, když to bude dobrý, tak poletí stejně. Když uh, to bude špatný, tak poletí dvakrát rychlejíc. Tak v tu chvíli zjistíme, že samozřejmě máme velmi negativní úrokové sazby. Ano? Jo? Ten argument je tady ten, že sice máme inflaci 17 ale, a úrokové sazby 7, ale když se podíváme na očekávání inflace příští rok, tak, ty, tak jsou vlastně ty sazby v plusu, ale te, ty inflační očekávání jsou naprostý fugází. To je naprostý sen, to nemá s realitou nic společného. Podle, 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 tady těch prognostiků, nebo podle týdle, je politické prohlášení, já si nemůžu pomoct. Oni sázejí na to, že Němci nepropíšou do, cen svoje nové výrobní náklady. Já jsem v pohodě s tím na to sám vsadit investičně. Nejsem v pohodě s tím, když do toho vsází centrální banka. To je prostě strašný riziko. To se může táhnout třeba dva roky. Jako když, když se to bude dostatečně přetiskávat s Evropskou centrální bankou, tak prostě ta inflační spirála se může vést ještě dva roky, ale to už, to už pak ne, jako ne, nebude schopná jako centrální banka jako uintervenovat a, a pustí to a koruna, a koruna skončí někde u kurzu, o kterém se nechce ani jako domnívat. Jo. Takže já chci jenom, abyste věděli, že tohle je Michlův Gamble, nebo, nebo Gamble jeho partičky v té centrální bance. Je to spekuloval se o tom, že ho tam Zeman jako povolal právě proto, aby nezvyšoval lidem sazby. Ale tím, že nezvýší lidem sazby a nechá jim ty krásné hypotétičky a podobně, tak lidem spustí inflační spirálu, která je jako samozřejmě okrade mnohem víc, ale tak, tak už to se socialistama bývá, že jo? takhle oni jako přemýšlej, že jo. A. Uh, já to tady ještě, ještě nejdu, jaké části. Uh, tak, uh, tady, zajednost pro inflačních rizik bylo. Ne, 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 tady, na té první stránce, to se mi líbilo moc, pardon. Uh, Mora a holub řekli, že koordinace fiskální a měnové politiky by byla žádoucí a společensky prospěšná. Nicméně politická realita jasně tlačí na dodatečné výde, veřejné výdaje a fiskální politika bude v letošním i příštím roce více expanzivní, než se to před, před, předpokládalo. Máte tady negativní sazby centrální banky, což je pro inflační. Ignorujme ty inflační očekávání. A máte tady, a máte tady extrémně, extrémně expanzivní fiskální politiku vlády. To je výbušná směs nic jiného. Tohle se nikdy nedělo v naší zemi. 400 miliard, 300 miliard schodky, 400 miliard schodky. Sanace lidem jejich spotřeby elektřiny a pět tisíc jen tak na školní pomůcky proti protiinflační deštník, jako... What? To, to je už jen, už jen z těchto důvodů, i kdyby byla dvouprocentní inflace, tak už jen z těchto důvodů, už jen kdyby Česká národní banka viděla ten schodek, tak by měla zvyšovat co nejbližší inflaci. Jenom na základě toho schodku. Ale... Ale nedělá to. Ale nedělá to a Česká koruna bude trash bude to trash. Je, ještě k tomu jsme tak strašně malá měna. Ještě k tomu nejsme to euro, který má opravdu jako obrovský přesah, že. Jo? A, a ty inflační tlaky jsou v ní různý a těch mechanik mnohem víc, a, a všechno se projevuje jako nějakým odlišným způsobem. Ale my jsme malá měna Nás přijde soros nebo někdo podobný. Soros, který, který zlomil jako britskou národní banku který prostě vsadil proti, proti, Libře a zlomil jí, donutil banku jako ukončit, vystoupit z ERM dvojky. Jenom si říkáme o to, kdy někdo prostě sedne a řekne, OK, českou korunu prostě shortnu a začnu shortovat. A začne shortovat a přelejvat jako soukromý kapitál proti koruně a do toho bude Česká národní banka vylejvat svoje devizové rezervy. A pak to skončí jednou obrovskou ránou, která, která za, jako, jako, ze dne na den způsobí, způsobí margin cally jako stovce firem. To je to, čeho se bojím. To je to, co by tady sedít nemělo. A to je jako důvod, proč jsem tak kritický, protože se mi to absolutně nelíbí samozřejmě. Protože proti takovému kurzovému riziku už se strašně těžko, strašně těžko uh, nějakým způsobem bojuje. Takže zatím v klidu, zatím v klidu je, to, je, to, je to hot take uh, Aleše že to krachne. OK, pokud uvidíte, že se proti koruně začíná ve finančním světě mluvit jako o něčem, proti čemu se má začít sázet, tak zdrhejte, zajistěte se, zajistěte svoji firmu proti nějakýmu, jako nějaký CDS na kurzový riziko, já nevím, jestli něco takového existuje, proti extrémnímu uh, výkivu koruny, jo, uh, obatrně prostě, jo, jako euro už samo o sobě má problémy, ale pořád jako ve světle tohohle, uh, pořád jako euro nezlomíte tím, že si proti němu vsadíte českou korunu, jo, českou korunu můžete zlomit tím, že si proti ní vsadíte. A když to George Soros udělal jednou, tak je taky dost možný, že to někdo jiný udělá jako po druhý. Hele, a už tam máme data, výborně, takže se podíváme na data a podíváme se na tržní reakci. Pojďte na to. OK, co mám s internetem? Jo, ono, jasně. Milion lidí se snaží obnovit tu stránku, to je jasný. Tak musíme vydržet, přátelé. Ah. Tak, um, no, Roman Čech píše, a není to náhodou tak trochu násilný přechod na euro, takhle sebevražední kroky bez postranních úmyslů je dost nepravděpodobný. Nejsem si vědom toho, že by Aleš Michl někdy měl v plánu. Uh, OK, jsme přetížený. Nižší nezaměstnanost? Děláš si... Ne! No tak to je totální porušení. Ne, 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 ne. Více práce. Pracov... Ne! Co se děje na trzích? Holy, to mi neříkejte. Mám nějaký premarket něčeho? Mám tady premarket 142. Děláte si srandu? No tak to je. <laughs> 3,5% nezaměstnanost. Jsou v prdeli. No to snad ne. Promiňte. To snad není možný. Kaš. Oh tak tohle bude bolet. Fed musí přidat procento. Minus 5% trhy dneska. Sledujte. Minus 5%. Holy. <laughs> A víte, co je nejhorší? Že to, už je, že to jsou všechno ty nejmín kvalitní joby. Já se na to těším, na tu strukturu zaměstnanosti. <laughs> Já chci vidět trhy. A Plus 143, zatím klid. Já chci vidět reakci trhu na to, že máte 3,5% nezaměstnanost a 9% inflaci. A do teďka jste všichni toužili. Já jsem poslouchal Bloomberg celý ráno, celý dopoledne. Miluju Bloomberg z Surveillance a, a ty moderátory. Naprosto jsou to strašně inteligentní moderátoři, který mají úplně prdel z toho monetárního systému a a Liza Abramovič a Jonathan Ferou A ty z toho mají totální prdel. Jak z toho kapování energií v Británii, teď se tam tomu smáli, tak z toho, co se tady jako děje. <laughs> Takže tak zase povím vám to s kontextem. jo. V Americe se snížila nezaměstnanost i přesto, že Fed utahuje a celý finanční svět jako bulí hrozně moc bulí, že už je tady recese a že FED utahuje do recese a tak dále, což ona samozřejmě, pokud zohledníte inflaci, tak tady nominálně bude. Ale v těchto číslech ještě není. Firmy ještě nezačaly masově propouštět, naopak. Teprve se doukájila, doukájí ty pracovní, ty, ten pracovní trh, takže FED, i když mu teď všichni řvou, všichni profesoři, to jsou stovky lidí, řvou, že má přestat utahovat, že už jako dost, tak FED samozřejmě potřebuje vidět důkaz matematický, číselný, statistický, že se zvýšila trošku nezaměstnanost, že už, že už ten trh přestává být tak horký, že se mým přidává. <laughs> A ona se mu sníží nezaměstnanost. <laughs> to, snad, to snad, není možné. Tohle je fakt jako kouzelný. Jo. 263 tisíc lidí si našlo novou práci, jo, což je, to je přesně podle očekávání. V Kanadě to samý. <laughs> A platy vzrostly, žádná celá 3% mezi měsíčně. Dobrý, dobrý, dobrý. Tak už se těším na otvíračku trhu. Asi si dáme minutový graf, podíváme se na Bitcoin. Podíváme se na Bitcoin. Tady je klid, ale tady se nic neděje. Dáme si hodinový graf. Tady je klídeček, jo, vidíte, nic to. Nic to, nic to, zatím nedělá. Tak ale možná, možná reakce trhu nebude minus 5%. Možná trhům nedojde, že FED bude muset přitvrdit a, a zvýšit o 1%. Hm? Možná nic, no. Dej si na TradingView SPX500. OK, SPX500. Uh, all. To je nějaký short. Mám si tam dát SPX call? Ale já tam nemám premarketový data, že jo. Co si tam mám dát, abych tam viděl něco. <laughs> Hej, a teď mi řekni, co bude následovat. Uh, šindy, šindy, co by, co by měl následovat? A uh, pracovní trh je kompletně přehrátý. To znamená, že inflace zuří, protože lidi mají práci. Mají jako spoustu práce. Naopak mají ještě víc práce než měli. <laughs> Takže, uh, aby firmy sehnaly vůbec nějaký zaměstnance na své pozice, musí přidávat, musí strašně přidávat a jsme uprostřed té spirály mezi tím. Zroste inflace, dorovnají vám to platem. Zroste inflace, dorovnávají to platem a tak dále. A tohle ukončíte jenom tím, že dostanete lidi na ulici prostě z těch firm, z těch špatných firm. SP, SP 500 Futures, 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 SP 500, oh, pardon, uh, Pardon, sedmička. Tak, pardon, já to mám na číslech a mám to samozřejmě špatně. E-mini S&P 500 Futures, tak tady je taky pohoda, podívejte, nic se nic neděje. Um, takže úplná, úplný klídeček, ale půjdeme nahoru, půjdeme nahoru i přesto. Ano, je to dobrý, přátelé, jdeme nahoru. Jdeme nahoru, trh je spokojen, není tady recese, trh se nahoru. Bože můj, tohle bude, tohle bude Tohle bude smutný. Je to, je to dobrý. To není ono. Tak co tam mám dát? ES1, já tam mám ES1. SPX 500 Uanda. Kašlu na to, počkáme si, až otevřou trhy, jo? A já si pak někdy vylepším, abych měl nějaký premarket. Jinak klídeček. Hele, už, už. je to euro-dolar. Euro jde dolů, samozřejmě. Bitcoin by měl jít dolů. A v podstatě dolar by měl jít jako brutálně nahoru. Výnosy z dluhopisů by měly jít nahoru. To by měla být jako reakce. A žádný ochlazení to není. Bude se přitvrzovat, bude se přituhovat, bude se zvyšovat úroková sazba. Já sázím procento, uvidíme, jestli to. Jo. Můj case z minula, že, že FED má, má zvednout o procento, byla pravda. Tady to máte potvrzený. Žádná celá 75% nedostatečně omezuje. Jsou to záporné úrokové sazby. Ať si tam umychla, říkají, co chtějí. Znamená to taky že ještě větší tlak proti koruně. Mám tady CZK e, USD. Znamená to samozřejmě ještě větší tlak proti koruně a ještě víc peněz intervenovat, abyste udrželi korunu v nějakém jako rozumném rozmezí. A je to větší tlak na eurodolar, na Dixie celkově. Pojď Dixie, pojď. A tu jste viděli, tohle je dolarový, tohle je dolarový index. A i vidíte, co jsou moje očekávání načmáraný. Včera jsem to čmáral. Moje očekávání jsou, že uvidíme. Zatraceně silný spike. A s těmahle datama mimochodem budeme žít do 2. listopadu, kde je příští zasedání Fedu. Takže do 2. listopadu tohle to jsou, ještě uvidíme jako data z inflace, ale víme, že pracovní trh je připraven na to, aby ho někdo srazil k zemi. Hm? Kolik by mělo být procent, aby to ty lidi hodilo na ulice, ptá se Dominik Hroník. K Dominiku to nikdo neví, to nikdo neví. Uh, jde jen o to podívat se trošku na historii a říct si, ok, uh, inflaci jsme nikdy neporazili nijak jinak než tím, že jsme měli uh, sazby uh, na, uh, na jako aspoň velikosti inflace. Uh, říká se tomu restriktivní pásmo. Uh, Jerome Powell minule prohlásil, že podle něj už jsou teď sazby jako v restriktivním nebo v dolní hranici restriktivního pásma. Myslím si, že teď no, jako krásně vidí, že v žádný dolní hranici restriktivního pásma nejsme. Nejsme, nikoho to nerestriktuje, jenom se lidi bojejí, protože akce jedou dolů, ale reálně prostě to ještě nespustilo, co to mělo spustit. Takže uh, tohle, co se snaží vymodelovat každý jako finanční uh, matematik, co existuje, pravda neexistuje, jo? Jako, stejně jako se zeptat, co je správná cena rohlíku. Jo? Vždycky se to pohybuje a dokud neuvidíme, že inflace jde dolů, dokud neuvidíme, že pracovní trh ztrácí pozice, masivní propouštění a tak dále, tak víme, že ta úroková sazba prostě není dostatečná a dál pokračuje uh, ta inflace. A můj case před měsícem byl, že má Jerome Powell zvýšit úrokovou sazbu o 1,1%, procentní bod. Zvýšili o žádná 0,75 i tak mu vyčítali, že je moc přísný. A já si myslím, že krásně teď vidíme, že není moc přísný, že to měl být 1% bod. A o to víc to pak bude bolet, protože jakmile, to je ta, to je ta smůla toho napínání té tětivy, čím, víc oni, čím díl jim trvá zkrotit tu inflaci, čím víc se přehřívá ten pracovní trh, tak pak ta reakce bude z ničeho nic pum, z ničeho ni začnou propouštět všechny firmy najednou. Sledujte to, sledujte to. Ale furt se to neděje, furt nic, žádná recese, nominálně budeme v plusu. Atlanta Fed je v plusu 27%, jo? v létě byl na nule, nebo dokonce v minusu. Jo? To, to je predikce HDP. Jo? Díky té inflaci, díky tomu vyššímu jako vydávání peněz, díky tomu, že lidi se zadlužují víc, tak máme vyšší HDP, takže všechno jede, všechno je růžový. Bum. Ale všichni, ve finančním světě teď vědějí, že FED, protože všichni, kdo jsou long, stojí proti FEDu, tak vědějí, že FED teď přitáhne mezi 75 body a procentem. Sledujte, jak se teď začnou hádat. Ne o půl bodu, ne o tři čtvrtě bodu, ale o 75 body a, a, a 100 body. S&P 500 Futures minus Jo, očekávám nový maxima, a teď se něco rozbije, teď se něco rozbije, sledujte, Apple Premarket minus 2%, píše, píše někdo, teď sledujte, jak se něco rozbije, jo? protože, ano, včera jsem si koupil put obce Tesly a Apple, jak to víte, um, protože už jste viděli první margin cally v britských bondech, sledujte, co se stane teď. Náš trh jako začne zase obchodovat ve směru toho silného dolaru, přitvrzování monetární politiky, Fedu a, a zbytek světa sedí a úplně ochromeně čeká, prostě co teď, jako co máme teď dělat. A celý svět bude muset začít, co? musí sám začít přitvrzovat, aby ochránil vlastní měnu, ale zároveň mu budou, budou krachovat investiční fondy, banky, a penzijní fondy a podobně. Už se blížíme do toho bodu, kdy se něco rozbije a nenávratně se to rozsype. Mysleli jsme si, že je to Credit Suisse. Já si pořád myslím, že ta banka jako není absolutně v pořádku. Každopádně se zdá, že tam jako proběhne nějaká restrukturalizace, která jako zajistí, že to nebude Lehman. Ačkoliv se CEO Credit Suisse jmenuje Lehman. A ta, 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 ta banka je jako výnosy z jejich podnikání jsou v řádech jako minus 50 až 60 jako tento rok úplně tragický výkon, naprosto příšerný bankovnictví. Něco se rozbije. Tím, že v Americe ne neklesla ta nezaměstnanost, něco se rozbije. A hodně štěstí Český národní bance tohle sanovat, no. Hodně štěstí Český národní bance držet českou korunu. No, ano. Tady vidíte jako výsledek intervencí i toho jako globálního jako uklidnění toho, do, toho dolaru. A toto je denní graf, to znamená, že už tři dny koruna klesá. Já si myslím, že uvidíme značné přitvrzení intervencí. Tak, mám tady nějaký donates s otázkou. XPK, XPK, backdoor XPK. Ahoj, nemohl bych tě poprosit o krátkou úvahu ohledně vlastního bydlení? Vyplatí se kupovat pozemek? Co by se mohlo stát s cenou domu, pozemku a podobně? Vlastní bydlení je čím dál méně dostupné. Zítra jdu jednat o pozemku a jsem zvědav, co se mi povede usmluvat. Aktuálně no, není to lehká pozice kámo. Jo? Nikdy není lehká pozice. Můžu odpovědět tady na to vlastní bydlení, vlastní segment obydlení. Když jsem kupoval pozemek, všichni se mi smáli, že ho kupuju na vrcholu, že ho kupuju za příšernou cenu. To bylo 2000. 17, 2017. A bylo to fakt za příšernou cenu. Jako místní se smáli, za kolik jako 100 tisíců jsme ochotní tady koupit pozemek. Ty ceny pozemků jsou od té doby prakticky dvojnásobný. Jo, mimochodem. Ale to nevíš. Ale samozřejmě jsem věděl, že to není jako racionální investiční, investiční rozhodnutí. Každopádně, pokud chceš vlastní bydlení, nesmíš nad tím přemýšlet jako nad investicí. jako nominální. Fakt ne. Fakt to nedělej. Já osobně jsem v rozporu, protože nevím, co se stane. Aktuální politika České národní banky je hyperinflační. Teď jsem vám to tady vysvětloval. To znamená, ona není restriktivní. 7% sazby, 17% inflace. Jestli ten gamble přijde, jestli ten gamble vyjde uh, Michlovi, tak... Tady proběhne nějaký krach a deflační tlaky, který budou znamenat, že i pozemky a domy nemovitosti klesnou o desítky procent. Pokud ne, tak prostě ty pozemky a domy ještě poletějí nahoru příští rok. A pak už bude podle mě Česká národní banka prostě nucená dělat svoji práci a utahovat. To. Takže myslím si, že tak i tak jsme jako velmi blízko tomu vrcholu těch cen nemovitostí na několik let dopředu. Na druhou stranu, teď je to období, kdy proběhl ten šok toho zvyšování sazeb. Dá se vyjednat nějaká sleva. Anyway, každý rok, co bydlíš ve vlastním, je každý rok kvalitního života. Takže, jestli jsou tam jako řádově 100 tisíce, tak za pár let zjistíš, že ti to vlastně je úplně uprdele. A proto bych se nedíval na vlastní bydlení z pohledu nominálního úplně jako, jestli se ten pozemek zhodnotí. Pokud si hodláš vzít hypotéku, kterou pak nebudeš schopný utáhnout a po pár letech vysokých sazeb 13 budeš muset jako prodat tu nemovitost, tak bych do toho nešel. Pokud si ale hledáš vlastní bydlení, tak uh, si kup svůj pozemek, zkus vyjednat slevu, teď je, je strašně podříznutá poptávka z toho šoku, ale ta poptávka je odložená, brzo lidi zase naběhnou vzít ty 7 hypotéky do těch snížených cen lehce snížených cen pozemků a zjistí, že ta inflace jim in vlastně všechno zajistí, vlastně splatí sama. Jo? Takže za mě moc nešpekulovat, pokud máš pozemek, který se ti líbí, vem, jdi, vem, zkus vyjednat trošku slevu vzhledem k makroekonomickým podmínkám, že ten trh není úplně na tom dobře. Já si myslím, že třeba 10% jako se dá dneska už usmluvat, to si myslím, nemám to ověřený. Uh, tady píšeš, co by se mohlo stát s cenou domů, pozemku a pot, mohly by padnout o 30-40% a mohly by být nelikvidní. To se může stát. Pokud přijde, pokud se přitáhne ta monetární politika, pokud se přestane nalhávat, že inflace příští rok bude nulová a tak dále, tak určitě ty ceny půjdou dolů. Takže v případě, že nebudeš schopný pak táhnout hypotéku, tak ty jako nemůžeš prodat dům a být v klidu. Jo? Jo? Modelový příklad, dům za 6 milionů, uh, ty si vezmeš hypotéku bůra, 5 milionů, de, milion nějak máš třeba, nebo nebo nějak, nějaký rodič zajistí něco takového. Máš 5 milionů dluh a z ničeho nic za rok se zvednou sazby a ty si měl krátkou fixaci a najednou musíš splácet 40 tisíc měsíčně nebo 45 tisíc měsíčně. A zjistíš, že na to nemáš, že to prostě nevyděláš. Plus energie, že jo, plus život jako takový. A řekneš, tak já prodám ten dům a zbavím se toho dluhu. No, ale zjistíš, že kvůli tomu, jak se zvedly ty sazby, tak ten barák na místo 6 milionů, za který se kupoval, stojí 4 miliony na trhu. A ty prodáš ten dům za 4 miliony, nemáš dům, dlužíš ještě pořád milion a zbydou ti oči propláč. Takže v žádném případě nekupovat s úmyslem znova prodat. V týdlenství době v žádném případě. Ani náhodou. To nesmíš dovolit. Jo, hlídej si, hlídej si svoje příjmy, hlídej si, aby si měl vždycky na splátku svého úvěru a klidu si kup pozemek, postav, cokoliv, ale nepřepákuj se, skončíš na ulici prostě nebo u rodičů ve sklepě, jo. Tak, Robert Netoličko posílá stovku, díky moc. Uh, tak, uh, vlastní, tady píšeš, uh, Xpeke píše, vlastní bydlení je čím dátím méně dostupné, zítra jednou jednat o, o, o pozemku, a jsem zvědav, co se mi povede usmlouvat. Uh, nadhoď to, řekni, že prostě na to máš, jsi připravený ho koupit, zjistí, jaká je cena a v tuhle chvíli bych se úplně nebál, že by ti ho někdo vyfouk. myslím si, že ta doba je pryč. Takže zjisti. řekni, řekni když, řekne, když, řeknou, majitel není ochotný smlouvat o ceně, řekni, jak já v pohodě, v pohodě, já jsem tady, abych zjistil, jaká, jaký je přístup k té ceně a Můžeš dát ruce pryč a počkat měsíce za měsíc zavolat znova. Jo, tak. Tak. Dobrý, odpověděl jsem všechno v pořádku. Díky, Roberte, za stovku. A držím palce při nákupu toho pozemku. Pevně věřím, že se ti povede získat vlastní bydlení. To je, je, to, je to neuvěřitelné zvýšení kvality života, samozřejmě zvýšení i odpovědnosti za vlastní život, samozřejmě, ale ne, ne, neexistuje, jako neměnil bych ani ně, nic, nic. V případě už nikdy žádný byt pronajatá, ne nemovitost, něco, co není moje, nic takového. Tady je jasná čára, za kterou vás můžu zabít. <laughs> tak, uh, Tak, uh, chlapčák to píše, to jsem byl já, dal mi to nový úhle na svět, na věc, to, jsem, to mám radost, to mám radost. Tak, trhy otevírají za 9 minut, tak projdeme si dál. Uh, Tady mám další vlákno, dalšího člověka. Já vám chci ukázat, jako jak strašně skorumpovaný ten systém je. Jo. Tady je nějaký Marko Běgovič, kdo tady má 25 20. vlákno o tom, že uh, Fed musí pivotovat. Jo. A já ani nechci říkat, jak strašně špatně tyhle lidi na tom jsou. To jsou prostě pro mě kokainoví ed, závisláci. To jsou za mě opravdu lidi, kteří jsou nějakým způsobem závislí na té droze. Uh, a, a, žijou pravděpodobně z toho, že prostě nekonečné množství keše z chudých lidí se prolívá přes jejich, přes jejich ruce. Ale ještě mnohem větší příklad jsem chtěl ukázat tohle To uh, To se ze včerejška tweet v sedm večer od Scotta Wap Wapnera, což je moderátor CNBC, což je americká televize zaměřená na finance. Uh, má 250 000 odběratelů na Twitteru a napíše. Upřímná otázka na Nila Kaškariho, což je prezident Fedu v Minneapolisu. Tam ho tagne. Jak je, jakým způsobem je skoro žádný důkaz, že inflace píkovala, že to už jsme jako za vrcholem inflace. Když se zdá, že tady je ve skutečnosti spousta napříč jako spoustou oblastí důkazů, že inflace je jako za námi. Jo? K tomu se, k tomu, Neil k tomu posílá nějaké nějaký svoje vyjádření v Bloombergu a tady se přidávají se jako ostatní další závisláci, se přidávají a, a prosí, a doufají. Uh, jo, tady Ross Gerber, uh, spoluzakladatel CEO, investiční poradce, ETF portfolio manager, prostě další oligarcha, ne, já nechci říkat, to jsou oligarchové, další, další jako top manažer žijící z toho, že lidi protáčejí ten, těch pár jako šušňáků přes něj. Jo, to jsou lidi, co neuvěřitelným způsobem bo, bohatli po celou dobu levných peněz. To je ta nová jako ruling class, kterou vytvořila její nulový sazby. Níle, co se ti to stalo? zdá se, že se zohnul aby si udělal jméno jako, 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 kluk, co zničil americkou ekonomii. Jak to, že nevidíš důkazy? Jo? Vidíte, jakým způsobem oni, to jsou všechno propojené entity, a jakým způsobem oni tlačí na ten FED, aby už jim nezvyšoval ty sazbičky. Jo? Ať, si, ať chudí, mají tu, oni mají teď tu novou mo, moderní, moderní měnovou teorii, že jo? ať si chudí chudnou prostě. Hlavně Jo? Ekonomika stojí na nás bohatých, my bohatý musíme bohatnout. Jo? Jo? Tohle je za mě ten krásný úkaz toho, jakým způsobem voní tady prostě Neil Kaškáry, týpek z Fedu, který se snaží, jako, to jsou taky jako banda totální šašků, kteří se snaží poprvé v historii obhájit svoji existenci a vidíte, jakým způsobem je to okolí těch jejich boháčů přijímá, jak se k ním chovají. Jo? A ten plenty of evidence jsme viděli právě teď, jako ne nezaměstnanost v Americe klesla. Jo? Takže Fed ve skutečnosti dělá strašně málo pro kontrolu inflace. Strašně málo. Není důvod, proč by se inflace měla zpomalovat. Může chvilku zlevnit benzín, to je jedno. Ta spirála jede dál. Lidi si nechají přidat na pásky, budou víc utrácet, budou, budou se poptávat víc produktů. <laughs> uh, Apple. tak ukažte, co padá, co nepadá. Co tady mám dál? Od Honzy Berky. Tady. ECBčko. Evropská centrální banka rozložila jádrovou inflaci na několik složek. První je ovlivněna narušením nabídky a úzkým hrdly, druhá znovu otevřením ekonomiky. Ty v srpnu tvořily polovinu 4,8% jádrové inflace. Mezi další pak patří nájmy a ostatní. Tak sledujte, jo. tady máte krásný obrázek. Inflace v eurozóně. Modré části, ne, takhle, žlutý části té inflace jsou části, které jsou způsobené tím, že je narušený dodavatelský řetězec. Typicky energie, že jo, válka na Ukrajině a lockdowny v Číně, jo. Takže to je první část inflace. Druhá část inflace, ta oranžová, core inflace, jo, core inflace, ne té inflace, kterou, kterou platíte vy, jo. Oni sledují jádrovou inflaci, protože tam nechtějí mít volatelní věci, jo? Tak druhá část jsou komponenty, které jsou ovlivněné tím, že se znovu otevřela ekonomika po covidu. No tak to je taky docela slušná část, ne? Třetí jsou nájmy jako součást, nevím, proč to vysekli samostatně. A čtvrtá část, ta největší, je ADR. Je ADR. Jo? Takže pokud někdo jako přijde a řekne, že prostě, inflace je způsobená válkou na Ukrajině, tak e, válka na Ukrajině způsobila tady tu spodní třetinku. Tady tu spodní třetinku, jo? A z toho, z tý spodní třetinky půlka, řekněme, válka na Ukrajině, druhá půlka e, jako, covidové opatření v Číně, řekněme, jako, jo? ve skutečnosti jako i tohle měření a celá ta metodika budou podle mě naprosto jako směšný a kdo ví, kdo si s tím jak přehazoval. Každopádně většina té inflace je to, že lidi se naběhli zpátky do obchodů a to, že lidi mají přílišnou kupní sílu, jako já to vidím, já to tady vidím. Ta inflace je i bez toho, i bez těch supply chainů je prostě strašně vysoká a byla by, dobře, tak by byla 3% jádrová a celková by byla v Estonsku 20% místo 25%. Jo? tohle je jako konečně někdo třeba rozebral ty čísla. Tak jestli Aleš Michl říká, že si dovážíme inflaci, nebo že inflace je způsobená jako uh, jinýma faktorama, tak není jako. Uh, a, ve skutečnosti ještě umocňuje tím, že máme slabou korunu, že jo? Uh, oni to rozebrali víc a některé ty čísla úplně nechápu, tak si to spolu projdeme a zamyslíme se nad tím. ECB dále rozložila vývoj jádrové inflace. Až do letošního července, na složky, které byly ovlivněny poptávkou a nabídkou. Jo? Od začátku roku 2021 je postupně vidět, jak sílí zejména poptávková slož, složka. Jo? Tak zase, podívejte se. Demand-driven složka, poptávková inflace, roste, teď kontra poslední měsíc je nějak stabilní přes léto. Nabídková inflace, taky se teda zastavila, ale taky, taky no, no, víc rostla evidentně ta saply, jo, procentuálně. Takže, a ta žlutá mezi tím, to je obou strana. Takže zase vidíte, že jako nejméně půlka inflace je poptávková strana. Jo? Zabijte, ukončete válku, otevřete celou Čínu, máte pořád inflaci. Máte pořád inflaci nad váš cíl, na bazar. Nic takový. Žádný žádný keci jako o, o, o tom, že za to může Putin. Nic takového. To je prostě jeden z dalších projevů jako, toho světa. Ale ve světě pořád budou nějaký důvody pro, pro nabídkovou inflaci. Ale ve skutečnosti si to rozložíte a zjistíte, že je, že je i poptávková z velké části. Při rozložení na zboží mimo energetiku je patrné, že v posledních měsících složka poptávky oslabila, zatímco nabídková vzrostla. Nabídkový komponent je jasně dominantní. Od začátku 2021. Tady už to přestávám chápat. Demand-driven inflace, nabídková, jestli tady je jako energie, hraje velkou roli. Úplně nechápu, jak to toho, jakým způsobem se liší ty dva obrázky. Faktory, a tady je, nevím. Inflace služeb začala růst rychleji ve druhé polovině roku 2021, kdy převažovala nabídková strana. Poptávková začala sílet na konci téhož roku, zatímco nabídková zůstala relativně stabilní. V posledních měsících již dominuje poptávková strana. A myslím si, že to je ve finále docela jedno inflace je tady úplně jasná, má složky nabídkový i poptávkový a centrální banka má jeden úkol, jako okamžitě přitáhnout monetární politiku. Já vím, že je to jako raketová věda pro někoho, ale doprčit prostě takhle to má fungovat, takhle je ten systém designovaný. Jo. Hledat pořád důvody, ty tady v tom grafu, ta, ta, žlutá nám trošku narostla, tak možná bychom nemuseli jako přitáhnout monetární politiku. Musíte, musíte, musíte to udělat. Musíte to udělat držíte zombie ekonomiku, budete to muset dělat později, možná, možná polagardový, ještě až někdo, já nevím. 1459, opening je tady, přátelé, opening je tady. Radím Hladík píše Dement Driven. Ano, moje výslovnost v občas je dost vtipná. Není, není, není. 15.30? Cože? je oh, ještě 30 minut ještě 30 minut a nebudeme vědět nic, tak se podíváme, jak, je na tom, jak jsou na tom uh, procento, procento celá dva, na už je 1,72% dole. Zatím hezký, zatím, zatím hezký. Uh, tak, Centrální banka ovlivňuje primárně poptávkovou složku a ta, jak se ukázalo, zejména u služeb, posílila. ECB se vedle toho více obává sekundárních inflačních efektů, než tomu bylo dřív, proto se bude pokračovat ve zvyšování sazeb. V říjnu čekáme 75 bodů a v prosinci možných 50 bodů. Itálie prostě se sesype. Sesype. Ale fandím, že budou zvyšovat sazby. Fandím. A už ji sesypejte tu v Itálii konečně ať už si projde restrukturalizací, ať už si projde zásadníma a austerity, to co, to, co si prošli řekové, to si projdou italové. Jedno si to projdeme taky, evidentně. Tak, teďkon, co pro nás chystá naše vláda? Dámy a pánové, socialismus je tady. 60% na tři roky. Ministr představil detaily mimořádné daně. Minister financí Zbigněk Stanjura představil detaily daně z mimořádných zisků. Dopadne na velké firmy z oboru výroby elektřiny, bankovnictví či těžby fosilních paliv. Sazba bude 60% a aplikovat co bude jako daňová přirážka k 19% daní z příjmu. Platit má tři roky v období 2023 až 2025. A během té doby bude český bankovní sektor zcela zlikvidovat. Nic, nic nebudu říkat. U bank dopadne tzv. windfall tax na ty které, dosa... které... na ty, které dosáhly čistého úrokového příjmu přes 6 miliard. To je podle ministerstva financí v metodice České národní banky hranice oddělující velké banky od ostatních. U výroby a distribuce energií se budou posuzovat celé holdingy. A ten, který má příjmy z dotčené činnosti přes 2 miliardy, bude daní podléhat. Vytvořením příjmového testu sledujeme záměr zacílit daň jen na velké firmy a nezvyšovat daňovou zátěž malým a středním podnikům, říká minister financí Zběněk Stanjura. Pro určení daně bude na důležitý průměr základů daně za poslední čtyři roky, což znamená během covidu. <laughs> Navýšený je tzv. toleranční pásmo ve výši 20%. Pro příští rok očekává ministerstvo financí příjem do státního rozpočtu z mimořádné daně ve výši 85 miliard korun. Z toho 50 miliard dodá zdanění energetiky a zhruba 33 miliard banky. Dalších 15 miliard pak připlyne ze zavedení cenových stropů na výrobu elektřiny v neplynových elektrárnách. Výsledkem by tak mělo být zhruba 100 miliard, které předpovídal na středeční tiskové konferenci vlády i premiér Fiala. Evropské nařízení umožňuje stáhnout daň z mimořádných zisků i na rok 2022. To je zajímavá otázka pro ústavní právníky. Náš právní řád to neumožňuje, proto jsme šli bezpečnější cestou až od roku 2023 do Del Stanjura pro zavedení daně bude potřeba schválit novelu zákona o daních z příjmů a ministr už avizoval, že pracuje na dohodě s opozicí, aby se jí podařilo schválit do konce roku. Jednou z variant je přilepení balíčků daně změn, už je jedno. Předsedkyně poslaneckého klubu Ano, ale naši ledová se chystá materiály k daní nastudovat. Poprvé jsem dostal do roku návrh ministra financí. Nastuduji ho s našimi experty. <laughs> 85 miliard. Tak takhle, za prvý teda takhle vypadá okradení minorit, uh, minorit Česu, na politický riziko Česu jsem upozorňoval od března a ve chvíli, kdy ve chvíli, kdy se začaly objevovat zprávy o tom, že někdo odhaduje cenu akcie Česu za 16, tak jsem psal všem ať to prodají. A jako můj postoj byl jasně SEL Takže tady mám svědomí čistý. Myslím si, že bych proto našel i důkaz bratříček. A Fiala energetická chudoba. 18. února. Pokud titulky plní energetická chudoba, tak je držení čezu riskantní. Babiš to nenechá, bude to opakovat každý týden ve všech médiích. Bude Fiala vydávat předržku Poláky, Slováky, Maďary V4. Nope, tady Fialovi nevěřím. Ta bouře, až budou dividendy. Přesně tak. Do, dokonalá predikce. Psal jsem na že to není jako sel. Uh, bla, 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 bla. zítra může být Česu regulována cena, just like that. neříkám prodat, říkám identifikovat riziko. V té době to bylo ještě jenom identifikace rizika, ale sell tweet asi nenajdu. Já jsem psal Kuprovi, uh, bratříček Čes um, 12. Ne. Uh, čes Um, jelikož elektřině proto ne, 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 ne. Ne, nemám, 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 nemám důkaz, každopádně jsem se o tom s Alanem bavil, že ve chvíli, kdy vidím ty extrémní cílové ceny, a to byl teda čest na 12 stech, tak prostě bych prodával, zbavil bych se toho, vůbec bych to nedržel, protože to už je za limitem toho, co jsou lidi schopní jako vydržet a kdy vstoupí ta, politi ta, ta, politická strana a fialovi jsem tady v tom nikdy nevěřil. Takže, takže tak. Jenom chci říct, že v tom, tom mám svědomí čistý čas jsem nikdy neměl. Já nemám přístup na český trh, můžu ho koupit ve Frankfurtu a zaplatit Němcům 30% daň z dividendy. To, to ne, děkuji. A pokud hledáte energetický sektor na dividendu, kupte texaskou vistru. Jo, prostě, nebo texaský, prostě americký dividendový prostě energetický podniky. Je to to samé máte klid svatý. To jsou, to jsou velmi defenzivní, velmi, velmi opatrní. Nedoporučuju to, já to nedržím, kdybych to doporučoval, kdybych doporučil to koupit, jak to držím sám, ale vyhněte se tomu tady pro Boha. Tady je v lidech prostě politická poptávka potom dostat strop na energie. Jo? To je prostě neuvěřitelný. Akorát jsem čes prodal ztráta jen 50 euro, díky bratře. Počkej, to, já jsem neříkal sel teďkon. Teďkon už stojí prtne, Co blbnete? Já nevím, proč si prodával, každopádně doufám, že ne kvůli mě. Já jsem říkal o tom, že šnobr je úžasný v tom, že tenkrát, když stál jako čes, 600-700, tak prostě doporučoval koupit jako ochrana před uh, cenama energií, ale teď už vláda prostě ten čes snižuje, jak to jde, aby ho v budoucnu asi vykoupila, že jo. Takže mu budou snižovat, budou mu brát všechny zisky a tak dále. Pro boha. Ježiši maria, doufám, že si to neudělal kvůli tomu, co tady posloucháš. To v rovnou vypnu stream a jdu se někam posypat hlavu. Bože. Chipmakers. Chipmakers see breathtaking drop in demand as recession looms. Uh, výrobci čipů vidí vidí dechberoucí snížení poptávky, jak recese uh, řádí. Uh, Radim Hladík píše, za posledních deset let mají dividendy 5 až 7%. Kde to dostaneš? No tady už to nedostaneš. Já vůbec nevím, co bude s dividendama v příštích letech. Každopádně politická poptávka je ze státnění Česu, to znamená, politická poptávka je snížení hodnoty akcí Česu politickými nástroji. ne, věděl jsem, že tak přijde, píše Michal Blaškovič. Dobrý, prosím tě, jenom, jestli tady se bude objevovat, jestli mě teď začnete trolit, že tady něco říkám na nějakou firmu v live streamu a vy mi napíšete, tak bratříčku, teď jsem to kvůli tobě právě prodal, tak já vás zastřelím. Jako. <laughs> to fakt ne, jako. to, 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 takhle to nepůjde. <laughs> Opakuji, že kdo poslouchá moje investiční rady je idiot. Tak. Jsme taková banda idiotů tady. I mi to, i mi to líto. Jsem se z toho úplně spotil, jak jsem se lekl. Jako Zdá se, blíží, jako vrší se signály, že, že pokles techů a techových akcí je hlubší než a, a dlouhodobější, než jsme se báli. Ne, není, není, my jsme přesně tohle očekávali, přesně tohle jsme říkali, že ty firmy prostě teprve začnou dávat, jako, dávat najevo pokles poptávky, pokles kupní síly a začnou teprve propouštět, teprve snížejí svůj guidance a svoje očekávání zisku v příštích kvartálech. Ne, nás tady jako nic takového nepřekvapuje. Možná vás v Bloombergu, nás tady rozhodně ne. O, jak se jmenuje ta firma z Texasu? Jen se ptám pro kamaráda. Ta firma se jmenuje je Vistra. O, s i. Je to ta firma, co měla ten průšvih loňského zimu, kdy jim vypadla elektřina v Texasu. O, po letech rekordního kapitálového, re, rekordních kapitálových výdajů výrobci čipů upozorňují, každý týden, že se snižuje poptávka. V posledním v posledním signálu problémů nebo nebo signalizaci problémů Samsung Electronics a AMD Advanced Micro Devices reportovali zklamávající výsledky hodiny od sebe. Oba dva, obě dvě společnosti se netrefily do svých projekcí, které jsou pravděpodobně z léta. Samsung, největší výrobce paměťových karet nebo čipů, reportoval 32% snížení operačního provozního zisku, provozního zisku, co je, to je operating income, že jo. Zatímco uh, výrobce počítačových procesorů AMD uh, řekl, že svůj předchozí předpověď uh, mysne netrefí o jednu miliardu dolarů. To je pum, downhill. Pum. Uh, analisti, uh, reakce analytiků byla od dechberoucí po uf, da. <laughs> uh, Tyhle čísla následovaly po, po, ošklivých komentářích od výrobců uh, paměťových um, karet, paměťových čipů uh, Micron Technologies a Kioxia Holdings, uh, kteří uh, snižují své investice a výstup ve snaze stabilizovat uh, plummeting prices, snižující se ceny. Takže první deflační tlaky jsou tady. Tohle jsou ty signály, které můžou hrát promychla že se to celý sesype už teď. A že nebude muset vůbec řešit. Jo? Říkám, ten play tu je. A ten play já částečně hraju. Jo? Jenom bych na ní nesázel, asi jako globální naší měnu. Jo. Takže tady máte další sektor, který jde prostě úplně po hlavě do záchoda. To je to, co se tady děje. Tohle jsou jako 32%, 25%. To jsou facky. To jsou totální facky. Samozřejmě, je to má to vždycky spojitost i s tím, že uh, i, t, i, i ten kryptokonec jako je tady. Pojďte, podíváme se na ty trhy. Ne, nepodíváme se na ty trhy. Uh, tohle je fakt zlí. Uh, story continues. Tak. Uh, Taiwan Semiconductor Manufacturing TSM. Um, Zveřejnil přibližně 48% nárůst v, v kvartálních tržbách na přibližně 613 miliard, ale to jsou ty tajvanské dolary, na přibližně 19,4 miliard dolarů, což je jako v, nejvyšší, v nejvyšším bodě toho pásma k odhadu v, dolarových, v dolarovém vyjádření. Tak. Já, se, já jen čekám, kdy tý, tý SM-ko prostě uh, padne taky, jo. Ale tý -ko se zdá zatím v klidu. Uh, firmy, které vyrábějí jako spotřebitelskou elektroniku, uh, měly problémy s nedostatky během pandemie. To jsme věděli. Bavili jsme se o tom, je to tzv. bullwhip efekt. Že jo? A tyhle firmy teď končelí z ničeho nic, z ničeho nic, prostě nečekaný, uh, úpadku poptávky, uh, i, i přesto, že uh, doprava a uh, ceny materiálů jsou, uh, jsou drahý. Uh, No, nevím, proč to jsou tak divně poskládané věty. Prostě bullwhip efekt, bavili jsme se o tom mnohokrát, efekt toho prásknutí byčem. Začalo to v covidu, kdy prostě zůstala agregátní poptávka díky dotacím vysoká, pořád jsme měli prachy, ale firmy nemohly vyrábět, protože byly zavřený, protože covid. A to trvalo hodně dlouho. Tím vznikl převys poptávky nad tu nabídkou. Spousta firm, stejně jako 2008, 2009, 2007, 2008, takhle bych to řekl. Nasypala mrtě investic do větší výrobní kapacity. A zatímco a během toho, co byl nedostatek zboží, se zvýšily ceny. Tím pádem my jsme si mohli dovolit jako konečně méně toho zboží, že jo? jo? Tím pádem se snížilo naše poptávané množství. A ty firmy, které třeba zdvojnásobily kapacity, výrobní, protože je prostě růžový den, růžovej, růžová ekonomika dokonalý. Z ničeho oni zjistí, že za ty stávající ceny, i jejich výrobní, že jo? oni mají taky vyšší výrobní ceny, za ty stávající ceny my už ale nepoptáváme tolik, kolik, kolik oni, oni, jsou schopní vyrábět. A tohle to nás teď končeká. Já jsem to zažil v 2008, 2009, vždycky mám rád tu poučku, prostě, kterou jsme zažili tady. V vlastně 2008, 2007 vás v, te, v dopravě, my jsme v kamionové kam, dopravě. Každá firma vás uháněla, ať si koupíte víc kamionů, klidně na jakýkoliv úvěr, to je jedno, že práce je nekonečně. Mohli jste se napákovat, jak jste chtěli. A tady jsou dvě velké flotily, které to udělali. Napučovali jste si maximum, jo, úvěry prostě na auta za jakýkoliv úroky a jezděte, jezděte. A jakmile se to udělali za pár měsíců, prostě ta práce byla pryč. Nemůžete investovat na základě slepý poptávky. Prostě úplně, úplně už je šílený. Potřebujete, nesmíte se přepákovat. Musíte růst pomalu a opatrně. A, a pak během krize pro nás byly nejlepší let, protože ty firmy zkrachovaly. A samozřejmě ty, jako ty, ty dopravy někdo musel udělat. Že jo, A my jsme mohli růst potom. A, a to samé je teď. Ty firmy, které si spletly poslední dva roky a špatně vyhodnotili jako nový standard a rozšířili výrobní kapacity, tak teď budou mít obrovský, obrovský odpisy. Budou odepisovat spoustu škod, spoustu ztrát, spoustu špatných investic. To se nebavíme ani o metaverse, bavíme se o celých fabrikách. A nevíme, já jsem zvědavý na autoprůmysl, na ten se těším moc, že ty investice do elektromobility, to budou muset přijít Němci a budou se snažit nějaký šrotovný. To jsem předpovídal už před čtyřma rokama, třema rokama, že přijde šrotovný na, na elektromobily. Že, abyste, ale ty dotace už tam teď jsou. Já nevím, co, co z toho bude. No. Je mi to líto a říkal jsem to. Tak. tak. A jaké je srovnání té poptávky oproti roku 2019? Jo, to, než, to než najdu. To najdi ty. To najdi ty. Já nevím. Ty vole, ty trotle, tyhle predikce, tady mektáš už půl roku, jo? Já vím. A budeme mektat jako příští rok další. Píše Jirka Koneční. Dělám v nákupu v retailu s elektrobozbožím. Je to jedno z mála odvětví, které nezdražilo. Konkurence jak blázen. Během COVID-19 hudba hrála, až jsem se divil. Teď to začíná klesat. Pořád říkám, že budou velmi levné Vánoce, co se týče jako spotřebitelské elektroniky. A chvilku jsem tomu přestal věřit. Přestal jsem tomu věřit na konci léta, Když to skoro vypadalo, že že ta hudba prostě bude hrát dál. Jako česká vláda, Česká národní banka se tváří, že hudba hraje dál, že uh, to prostě přetiskneme a odložíme si ten krach na příští rok. A já si myslím, že už uh, jsou plní sklady i jako konzumní elektroniky. Vidíte, že výrobci čipů už nemají komu prodávat, mají plní sklady. Nike, uh, že jo, jak je na tom Nike? Tady typický projev těch plných skladů. Nike. Tohle je vývoj akcie Nike. Dáme si denní graf, abyste to viděli. Uvidíte ten den. Tady to je ten den, kdy Nike přiznal, že má jako sklady narvaný s a že to nejdřív musí jako doprodat. A to znamená, budou výprodeje, budou prodeje bez marží a podobně, aby se toho zbavili a aby mohli vyrábět dál. Obecný útlum průmyslový výroby napříč planetou. Co ceny ojetých aut, to, toho se bojím, tomu nerozumím. Já jsem kupoval ojetinu, teďka říkal jsem si, že ji kupuju na vrcholu. Říkal jsem si, že ji kupuju za špatnou cenu. Ale já vůbec nevím, jak funguje trh s ojetinama. Protože se může, protože to je sekundární trh, že jo. A... Já, se, já, já si myslím, že reaguje trošku odlišně, že to třeba může být tak, že tím, jak klesá naše poptávka nebo naše kupní síla, tak kupujeme třeba, já si vymýšlím, ale nevím to, třeba se může stát, že lidi budou a firmy míní kupovat nový auta a budou šahat po těch ojetinách a že třeba ta poptávka po ojetinách se nikdy nezmění. Jakože, jakože, prostě to bude, tím, že je to second, second hand, takže ve skutečnosti ty ceny ojetin se vůbec nezmění. A že, ale to si fakt jako vymýšlím, jenom říkám, že tady ten, ta možnost tu je a já jsem v tom trhu nikdy nedělal, nikdy jsem jako nespekuloval nad cenama auta, že nevím, jak reagují na recese, ale přijde mi, že ta možnost, že automobilky nebudou schopný prodávat nový auta s tou velkou prémio, marží prémiovou a místo toho ty firmy si začnou jako kupovat ojetiny, takže tady ta možnost asi je. Vampiru spíše Škodovka má 20 000 aut, kde chybí díly a myslím, že jim chybí čipy. No, to, to, to už je všechno objednaný, vyro, asi vyrobený A teď se to skompletuje a začne to stát na parkovišti. Yeah. <laughs> Petr Mach píše: No nic, když vidím premarket, tak jdu radši sednout na kolo a jedu se projet, když je tak krásně. Je venku hezky, to mám radost, třeba půjdu na koníčky. Ale tady to vypadá v klidu, tady se nic neděje, podívejte se. jako... Bitcoin se zdá naprosto jako nezdolný. Tady se nic neděje, přátelé. Jako. Tady je naprostý mír, podívejte. Viktor Klus píše, ahoj bratříčku, ahoj komunito. Tento týden masakr začíná se to bortit. Velk, velké obchody panika, plné sklady, nízký zájem. Už se propouští ze skladů. Mám vás rád, tak příští týden. To bude rychlý asi teď. To bude rychlý. V Evropě. Nevím, co ta Amerika, co se zatím drží. Zaměstnanost, uh, zaměstnanost absolutní. Hm? Máš tam, já tam mám denní graf, já vím, ale tak jako čekal bych, že uvidím něco jako trošku významného, to, no, to je vykoupený, lidi chtějí asi růst, lidi chtějí nahoru. Proti Fedu, pojďte, tři a půl nezaměstnanost. Nebo spíš, uh, nebo spíš to začne za chvilku až no. Bavil jsem se s týpkem Eurokrby a, a tam mají opačný problém, půl roku čekačka na některé značky. Jasně, to jsou, to jsou ale specifický ty, že jo, výrobky a já si myslím, že ještě spousta odvětví ten, to prásnutí byčem ještě nedojela, že jo. Pořád je nedostatková Tesla, pořád si počkáte na, na Škodovku dva měsíce. Přesně Škoda, já jsem koukal na e-shop Škody a on má č, stejnou čekačku jako e-shop Tesly, jo, na některých modelech. To je naprostá pravda, absolutní jo. Uh, pak tady máte zboží, který už o, v tom prásknutí byčem už je v té druhé fázi. Už se jim narvali sklady a lidi to nepotřebují a nechtějí. A teď se modlí, aby to všechno prodali prostě do, do Vánoc, že jo? jo. Kupoval jsem kamna, ať budu čekat skoro rok. To máte smůlu teda. My jsme kupovali krp teď na jaře. Ne, před rokem už. On už to bude rok. Jo, už je to rok, tak nic a vybrali jsme si italskou značku. To je taky neskutečný, jo. Taky neskutečný. Kolik dneska stojí krby? Ty ocelové krby. Já nevím, proč to lidi kupujete. Ocelové krby. Já jsem to nepochopil. Litinový krb. Stojí italská značka, teď jakou to máme. To je prostě krb, který má mít životnost prakticky nekonečnou. Jo, když je dobře vyrobený, tak litinový krb je prostě prakticky nekonečná životnost a stál 30 tisíc, 32 tisíc, něco takového. Ocelový krby jsou dneska běžně zapade. Já vůbec nevím, já, já, vůbec, a má to životnost jako třetinovou. A já vůbec nevím proč, já vůbec nevím, v čem ten trik je, v čem je lepší ocelový krb. Já jsem na to čuměl, jak, jestli jsou nějak modernější, mají ty modernější jako proudění vzduchu v marketingových materiálech, já fakt nevím. Litinový krb o 40% levnější nebo o 35% levnější než ocelový krb. Tak jsem, tak jsem to jsem úplně nadšený, úplně. Uh. Uh. Viktor Klus píše, pro představu, produkt na volný čas před 6 měsíci stál 23 tisíc, teď stojí 11,5 tisíce, prodává se pod nákladovou částkou, aby se udělalo místo, aby se toho zbavilo, protože co bude za rok, nikdo to nechce. Tak mi ho pošle, já se koupím, pokud to není samozřejmě uh masáž z zadnice. <laughs> Petr Kubíček píše, protože mají ještě vyrobeno a nebyl o něj zájem během COVID-19, teď budou kupovat draze jak prase a to teprve bude jízda. Doprava z Číny zdražila třikrát a čtyřikrát za kontejner. Doprava z Číny nezdražila třikrát a čtyřikrát za kontejner, ne? Jako nevím, jestli pre-COVID, ale shipment uh, ceny shipment costs Container, teď nevím, jak se píše, to není container, že? container. Já měl za to, že ty padly úplně na držku. Um, jo, freight rates. Um, Ukažte. No, ale ano, ale máte pravdu, že. Aha, jo, takže sice spadly. To je přesně ono. No. To je, to je, máte naprostou pravdu. Ty ceny sice padly na 3700 z, jako z 10 000, ale, ale pořád jako před covidem byly za 1500, takže to pořád 100% inflace dopravy. To je drsný. Více jak, víc 100%. A tohle je, ten, tohle je ten case, že FED má pivotovat, protože podle nich je tady deflace. Ale já si stojím za tím, že tohle to v cenách jako podle mě ještě pořádně není. No. Máte naprostou pravdu. Máte naprosto pravdu. Hmm? Pozor s tou dopravou. V Číně je to tak, že se přeplácí, kdo odveze zboží. U nás ve firmě s tím máme problém. Píše Radim. Půl roku čekačka na škrovku. No jasně, jasně. Ale asi když si ji chceš specificky, ne? Nějaký jako vlastní, když si ji naklikáš v e-shopu. Vampiru spíše litina vydrží o pár let méně, ne? Já, já jsem nikdy nic takového nečet. Jako já jsem jak jsem pochopil ze všeho, co jsem četl, tak litina je prostě nesmrtelný, nesmrtelný krb a ocel se propálí. No. Ale možná, možná jsem se zmílil naprosto. Kolik je nekonečno lomeno třema, že? Ne nekonečno. Um, tak. U nás v práci ve fabrice propustili všechny, co mohli. Všechny brigádníky a tak dále, 200 lidí to, mo to mohlo být. To je nevyhnutelná, uh, nevyhnutelný následek boje s inflací. Uh, uvidíte to teď častěji, buďte na to mentálně připraveni. Já jsem dneska, dneska jsem to psal uh, někomu na Twitteru. Někdo se ptal, že, uh, jako, že volili snížení daní a výdajů a tak dále. A já jim říkám, hele, tady ale není autentická pravice a ani jako, po ní neexistuje už poptávka. V tomhle to měl tenkrát, když jsem volal s Topolánkem, tak on se mi vysmál, že tady pravice nikdo nechce. A má pravdu, protože pravice je jako pravice, středopravá koalice je ve vládě a autentická pravice běhá po náměstích a řve, že mají lidi mít 3 MW jako zdarma, jo? Megawatt hodiny. Takže tady je jenom politická bitka o to, kdo rozdá víc prachu. Nic jiného tu není nic takového, co vy... A rozhodně jsem si nevšim, že by... Jo, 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 já vám to ukážu. Twitter Radovaná Vávry. Jo? Sledujte, jo? Protože tohle je přesně ta past té politické poptávky, která v reálu neexistuje. Tady. Volil jsem spolu, tady, tady dal, dal anketu, volil jsem spolu a chci vyšší daně, nižší výdaje, vyšší schodek nebo a pak zobrazí výsledky. A všichni tady, 50% lidí, což teda oproti tomu by bylo, když odečteme 36, nevím, kolik by to bylo, kdyby tam nebyly to tlačítko výsledky. Většina lidí řekla, že chce nižší výdaje. Drtivá většina. Že chce nižší výdaje státu, jo? Ale Tady to píšu. K těmto hlasovačkám je dobré dodat, že jedna věc je odpovědět v dotazníku a druhá reálně tu politiku poptávat. 100 tisíc protestujících proti zastropování energií nevidím. A tak to je. Jo. Pokud chcete pravicovou politiku, tak prostě jí musíte prostě přeřvat lidi, co chtějí levicovou politiku. Ale to se neděje a ze své přirozenosti se to jako dít nebude. Proto je potřeba, aby jako na financích seděl polopsychopata, a ne Stanjura polopsychopat, který prostě bude všechny tyhle lidi posílat do hajzlu, což je jako kalousek. Nebo já si myslím, že by třeba Adamová mohla být jako takováhle, Pekarová, která jako, to je jediný člověk z pěti koalice, který jako fakt jede prostě takový ty výrazy, ty Antoanety, opravdu takový to prostě jako, no, tak si on ty dva svetry jako prodáme budvár a podobně. To, co lidi nechtějí slyšet, jo, protože lidi chtějí slyšet, ale my se o tebe postaráme, my nikoho nenecháme padnout, všechno, o všechno se stát postará, jo? Jsme banda kompetentních odborníků a ty se o nic nemusíš starat, jo? Všechno bude, broučku, pohladím tě ještě po vláscích, poplácám tě po prdelce, neboj se, jo? Tohle z to chtějí lidi slyšet, tohle politika poptává. A psychopata na, na financích nemáme, takže nic takového se nestane. Stan Jura strávil posledního půl roku snahu nějak vymyslet VTF. Jo? Windfall, VF to, VF to, Windfall Tax. Jo? To je ono, to je, to je svět, ve kterém žijete, to je politická realita. Můžete tady hlasovat v anketách, jak chcete, jste v bublině a reálně to řešení nepoptáváte. A povedlo se to 2009, když Topka udělala prostě úplně epickou kampaň, kdy nás vystrašila dostatečně, že jsme začali poptávat uh, politické řešení. A to bylo díky krachu Řecka. Takže až krach na Itálie, tak možná někdo prostě, možná nějaká jako, uh, alt-right strana přestane vyřvávat prostě plyn z Ruska a začne vyřvávat nižší výdaje států a někdo na to uslyší, možná. Možná, já nevím. Jo. Aktuálně prostě jsou všichni národovci a chtějí plyn z Ruska, to je jak všechno. Jako. Jo, já, jsem, já jsem říkal, že, že založím tu stranu a, a dám tam váš krach, naše radost. Jo, protože to je, to je boj proti inflaci. Chcete zastavit inflaci? Chcete zastavit inflaci? Zvyšte nezaměstnanost, máte po inflaci. Jo, zvyšte úrokové sazby, nechte zkrachovat slabé firmy, puste lidi na, na, na úřad práce a na ulici. A zastaví se inflace. Máte tady recesi. To je přesně ten návod. A tohle s jasným s sloganem asi úplně nevyhrajete, ne? Co? Myslíte, že jo? Za minutu otvírej trhy, tak se jdeme podívat. Podíváme se. 10 vteřin. Koukneme se na SPX, co to bude dělat na minutovém grafu. Tak, otevři spx -ko. Tak uvidíme, jestli lidi vykoupí i takhle krásný, krásný pracovní trh. A možná už mi přestanou lidi se vysmívat za to, že typuju úrokové sazby Fedu příští rok 5-6%. Jako. A možná i víc. Kdo jsem, abych, abych to hodnotil? Tak co? 15.30, já tady nic nevidím. Můžete mi dát cenu, prosím. Tak to jsem to dopracoval. Tak dáme 30 minutový graf. Nic. A hop. A krásná otvíračka, podívejte se. Otevřeli jsme o... Otevřeli jsme o procentíčko, jenom procentíčko níž. Tak. Můžeme si to tady pustit do pozadí, aby jsme to sledovali. Mi, už mi chodí notifikace, co kleslo o 5%. Tesla o 2% a níž, Apple o 2,4 a čtvrt níž. Um, to, je, to je něco. Bitcoin se stále drží, Bitcoin je neuvěřitelně odolný v poslední době. všímáte si, ten na to všechno kašle. Ten už má tu monetární realitu v sobě dávno započítanou a zase jenom čeká, jestli se přitáhne nebo, nebo ne. Ten Pořád čekám, kdy přijde ta, ta, ta noha dolů toho bitcoinu, furt nic. Ale ona přijde. Bratřičku, tuhle část Adamovou si ukládám do záložek, protože ji pustím svému bratříčkovi, který je totální levičák a nemá svetr. <laughs> ukládám stopáž. <laughs> to je to. Já jsem za Pekarovou hodně kritizovaný a já si myslím, že to lidi nechápou. Za první Pekarová je prostě člověk naprosto, naprostýho byrokratického talentu. Takže já si myslím, že jednou uvidíme někde vysoko v Evropské instituci. To je první věc. za druhý si myslím, že je prototypem jako typického, naprosto typického nekompromisního pravicového myšlení. Ale zároveň je prostě proevropská a nechala se tam tady ten prostor. Já si myslím, že ona ve finále je jediný člověk, co prostě má takový ten kalouskův přístup, jako mám vás uprdele což je jediná naděje, jak můžete dělat trošku pravicový kroky v tomhle tom nastavení. A lidi říkají jako svazačka a tak dále, protože je prostě proevropská. A já si myslím, že úplně přehlížejí její druhou kvalitu a to je to, že je prostě totálně mimo úplně odtržená od těch lidí. A prostě když přijde, tak když prostě... Já jsem přesvědčený o tom, že když dáte pekarový a že když dáte pekarový ministerstvo financí, tak prostě pekarová prodá budvar úplně nekompromisně chladnokrevně. A a, jí, jo, a a jí bude volit prostě centrum města, to je celý. A najednou začne privatizovat poštu. Jo? já jsem si myslím, že vlastně přesně ten prototyp člověka. A Stanura je prostě slabý. Tam jako, já tam já tam nevidím možnost, že by ten člověk sám o sobě jako dostatečným způsobem vzal Jurečku, plásnul ho přes obě ruce, řekl mu a dost, budeš tady hrát socana prostě. Jo, dostaneš něco málo. A... Proti, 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 ministrovi financí v této době mají být, mají být statisícový protesty jenom proti němu. Jako. Hinek Vafek, říkám právě, se ptá jako pro evropská kvalita. Ne, říkám, že právě lidi na ní útočí na pekarovou kvůli tomu, že je, proevropská pro evropská. A přehlížejí tu její kvalitu jako v tom odolávat tady těm jako socialistickým vlivům. Jo. A samozřejmě prostě fandit jako byrokratickému aparátu Evropské unie je jako sice jako hrozný přežitek dneska a dneska chcete být cool, když jako chcete checkzitovat ideálně, ale ta realita prostě říká něco jiného. Prostě Evropská unie jde směrem integrace a nerozpadla se ani díky válce, takže ten směr je úplně jasný. A, a, budoucnost jako české politiky je v tom sosat v Bruselu a tady jako maximálně bránit občany před těma dementníma regulacemi Frantíků. Jo to je jako budoucnost příštích dekád, nehledě na to, jaký jsou sny jako cool lidí na internetu. To je realita, to je prostě realpolitika. politika. Jinak píše, já chci vizegrát, ne Eurosoyuz, já teda vizegrát rozhodně nechci. Já chci normálně být v Evropské unii, v zemi prvního světa. A Eurosojus si teď projde asi nějakou pěknou katarzí ekonomickou. Bude muset deregulovat pravděpodobně, protože bude mít obrovskou nezaměstnanost a neudržitelné veřejné finance. Pohoda. Ať to už jako hurá do toho, mílový, mílovými kroky do toho jdeme, takže proč ne. A co na tom Apple? A já jsem samozřejmě nevydržel, a říkal jsem vám to včera. Já jsem samozřejmě nevydržel a jak jsem říkal, že si počkám, až dojdeme k těm 150, tak že si koupím u obci, tak jsem si ji koupil včera na těch 145. Zase je to obce na 2023, někdy na jaro, že bude Apple za stovku. Zdá se, že timing byl docela OK, ale já jsem i čekal, že by ty trhy šly ještě vejš, jako ten, ta nálada tu je, ty lidi to chtějí kupovat, ty lidi chtějí kupovat ten dipíček, ty lidi chtějí chtějí sen, no, chtějí žít ten sen. A Tesla 232, mám tady tweet od někoho, Elon Musk psal, že je nadšenej oznámit, že začali produkci Tesla Semitraku, a s tím, že 1. prosince dodručují pepsině, vypadá hezky, vypadá cool. A přeju jim to nejlepší, no, protože Tesla jako by měla dělat dobrý auta, prostě podle mě. Každopádně jsem proti, proti ním net short, protože na tomu neodpovídá, no. A to je celý. Ale držím jim palce, no. Další z tisícovky věcí, co Elon Musk dělá, no. Jestli pak není trošku moc a, většinu večera tráví tím, že se hádá o Ukrajině, tak nevím, nevím úplně, jak tohle dopadne. Forbidden Emerald píše, až půjde do tvého money printer zase pojede br, ale money printer už na pozadí toho dne z toho br jede. A anglický dluhopisy se vykupujou, bude se sanovat asi Credit Suisse, Deutsche Bank, kdo ví, jestli ne, Barclays, jako Barclays, Barclays, jak se vyslovuje to všechno se bude sanovat, jako, ale to jako neznamená, že bude pokračovat kredit, jako, že bude pokračovat kvantitativní uvolňování celkově, ne, budou se řešit jednotlivý průsery, ale, ale ta hudba dohrála, no. vlastně, jestli věříte ve FitPivot, Pivot, tak jste, tak jste prostě smutní lidi a vaše, vaše, portfolio podle toho dopadne, no. to je celý. Vlastně upozorňujeme na to od července, od června, já si musím kouknout, jaký své první streamy. Jo, jako žádný money printer jako pojede nepojede, dokud bude inflace 9%, to se nesmí zlobit. Jo. Fed ve skutečnosti začal likvidovat ten balance sheet podle plánu jo, a bude v tom pokračovat. Ceny aktiv nemůžou nahoru. Je mi to líto. Jo, jako, no není. No, jako. Čekal jsem na to dva roky. Kamarádka mi říkala, že na bitcoinu už dnes nikdo nezbohatne. Já jsem jí řekl, že úplně v pohodě to udělá násobky, protože tiskárny pojedou jako život jasně, ale kdy, že jo? Nejdřív musí přijít jako cesta dolů, aby zlikvidovala excesivní likviditu a excesivní spekulaci. Pak ti někdo dovolí jako um, zase uvolnit likviditu, ale prostě nemůžeš mít inflaci. Inflace zabíjí chudý. A pak lidi chudí, když nemají co jíst, tak mají hlad a jdou a, a zabijou vládnocí třídu. To je koloběh. Ať ti dějí koláče, jo? Nebo... <laughs> o, nespadá Česká pošta pod ministerstvo vnitra? Myslím si, že jo. A myslím si, že napadlo mě to, když jsem to teď tady říkal. Jo. Přesně, máš naprosto pravdu. Nedáme nějaký vzpomínkový stream? Podívat se třeba na druhý stream po útoku na Ukrajinu. To je legendární věc na CZ YouTube. No, tak to necháme ještě s odstupem, jo? Až, až rusové složí zbraně, tak se zaspomínáme, jak jsme, jak jsme válčili. Tak Tesla, jo. Tady zrovna ta Tesla, když se na to podíváte, tak jsem si říkal, no jako kupuju vyprodaný trh. A na druhou stranu, když shortuju nebo kupuju putopci tady, na druhou stranu, jako, jo, ta Tesla si říká zase o, nějaký, o, nějakou cestu nahoru. Jo, zase o nějaký Elon Musk, prostě je miláček, nám přivede bohatství, Jo, něco by to chtělo, a, ale prostě tím ty obce jsou fakt jako hrozně daleko out of the money, takže není to jako net short, že bych vyloženě potřeboval, aby to šlo hned dolů. A, uvidíme, třeba se to dneska vyprodá, no? Třeba se to dneska vyprodá, třeba, třeba, se zastaví dolarový index, já si myslím, že ne, ale... Přátelé, dneska to bylo jenom o tom, dneska to bylo jenom o tom, co vám říká Česká národní banka. Česká národní banka je proti globálnímu krachu. Um, inflační tlaky jsou tady brutální. Um, pokud to Michlovi vyjde, tak mu tady zatleskám. Fakt mu tady zatleskám. Um, pokud se to všechno sesype, přijdou deflační tlaky, ukončí inflační tlaky a on bude moct zůstat se 7%, na to dokážu sice vsadit já část svých financí, nesázel bych na to korunu. A myslím si, že nás čeká jako velmi nepříjemných pár měsíců zjišťování, jaký jsou reální výhledy do příštího roku, protože pokud nespadneme do deprese při příští dvou měsíců, tak, nebo brutální recese, tak nás čekají inflace jako v řádech, des, v řádech desítek procent a jen se musíme ptát, kolik desítek procent to bude. Um, tak... Takže vím, že to dneska bylo takový nudnější, každopádně si zase myslím, že jste z toho zešli trošku chytřejší, stejně tak jako já. To to jsou slova a sázky. Vidíte, že i v té centrální bance je nějaká opozice, která říká, prostě neplníme svůj mandát, ne, neděláme, co máme dělat, lidi už nám nevěří, že bojujeme proti inflaci a velmi brzy se nám prostě, a to říkám já, dodávám já, rozpadne ten obrázek toho, že Česká Národní banka ví, co dělat s inflací a lidi začnou propisovat svoje inflační očekávání do příštího roku a my budeme zvedat sazby o 2% měsíčně. A to lidi pošle reálně na tu ulici. To lidi pošle reálně na tu ulici. Takže je to celý o tom, kde v tom gamblu stojíte. Jestli, jestli 7% stačí, jestli ta, ta společnost je dost předlužená, aby jí to zabilo, aby to, aby to uklidnilo ten trh, aby to vy, vypustilo ty firmy z trhu aby to poslal lidi na pracák, nebo ne? V Americe to zatím tak evidentně není. Evidentně. Tak jo. Přátelé. Víš, jak se to říká, tady píše Leváček, píše na, na, na Discordu. Víš, jak se to říká, v těžký době tlustí budou hubený a hubený budou studený. Já vás vlastně nesnáším. Přátelé, já vám přeju krásný víkend, my hrajeme zápas, počasí je perfektní na fotbal. V Jesenici, tam jsem ne ne nepřivezl body z Jesenice 10 let. Tak doufám, že tam něco něco děláme. A Jinak jdu na koníčky, jdu, jdeme kr krmit zvířátka, včera jsme byli na farmě, krmit kr zvířátka, srnky, a daňky, všechno možné, prasátka, úplně boží, absolutně boží tady ty farmy, s, dět s dětmi naprosto, to je hodina naprostého štěstí. Je tady v obci um, Drevníky. V obci Drevníky je úžasná farma. Teď si nespomínám, jak, jak se jmenuje severně, pár kilometrů severně, uh, na kopci nad Drevníkama. Najděte si to na Google Mapách. Doporučuju. stovka stupňů za osobu, něco takového. Ztratit jako šíček s dobrotama a hrajete si se zvířátkama, je to krásný. Tak jo, hele. Dneska, nezlobte se, žádná memovačka, nic takového. Jen jsem se chtěl podívat s vámi na ty trhy, podívat se na to, co ta Česká národní banka si myslí, a, a povědět vám o tom, že se, se sesypala poptávka po čipech, a říct vám jenom, nebudete. Mějte krásný víkend. Hele. Ahoj, bratříček.